smolíčko mezi tím. No dobře, no. Musíme se schovat. Blízko k tobě, počkej. Jo. Nás neuvidí. Já se chráním před někoho. Jo. Vidíš něco? No. Dobrý. A No, tak dáme si zatím kávu? Jo, tak jo. O 2 hodiny později. No, takže jako, my už jsme vypili 3 kávy a on, tyjo, a nic? Nic, jo. Jo. O 3 hodiny později. No, ale jako mě už to nebaví tohleto, jako fakt. Jo. A co se krá? Teď se jí daří. Dobrý, odstěhovala se, ale moc smrti dlouho jsem ji neviděla, no. Škoda, no. Co to myslí? Takže umřeli velkou smrtí. Ale kde je Nela? Kde pak je? Kde pak snad je? Já jsem... Ne. Nela zemřela příšernou událostí. Konec je tak nastal.